Iveta Luzumová se vrátila po dlouhé době do reprezentace. Iveto, jak jste si to užila? Užila jsem si to, ale vlastně celý první poločas hráli osobní obranu na střední spojku, takže vlastně jsem si moc nezahrála až poločase, když nám trenér řekl, co na to máme hrát, tak pak jsem se do té hry trošku dostala, ale ještě je vidět, že nejsem v optimální formě a musím hodně pracovat, abych se tam vrátila. Chyběla vám taková ta reprezentační atmosféra? Chyběla, my se sem vždycky hrozně těšíme, baví nás to tady a hrajeme rádi. Na koho jste se třeba nejvíc těšila, nebo na co? Tak já jsem vždycky na pokoji s Janou Knedlíkovou, takže na to se těším vždycky nejvíc a těším se na všechny holky i na trenéra, takže atmosféra je vždycky dobrá. Po zdravotní stránce, jak jste na tom? Koleno drží nebo? No, koleno drželo, ale zase začíná pobolívat, tak ještě musím se domluvit s nějakýma doktorama, co a jak a snad to bude dobrý. Dneska jste porazili Bělorusky, týmu to asi může po psychické stránce jenom pomoci, že? Může nám to pomoci, myslím si, že můžu říct, že jsme to vítězství utrpěli, nebylo to moc pohledné utkání, ale byl to první zápas, tak doufám, že zítra to bude lepší. Oni nás zaskočili, hráli osobku nebo obranu 3-3 a na to jsme nebyli vůbec připravené, tak si myslím, že zítra už to bude lepší. Co říkáte na kulisu, fanoušci, kteří sem přišli, vytvořili poměrně zajímavou atmosféru. Hraje se vám v tom asi perfektně, že? Jo, jsme za to hrozně rádi. Před diváky se hraje vždycky dobře a byly tady vlastně i děti z dětského domova, které jsme navštívili, takže jsme moc rádi, že se hala zaplnila.